Jsou malé, velmi důležité a používáme je každý den. Jsou částky, které nám významně usnadňují život. Jejich vysoustružení vyžaduje hodiny soustředění, přesnost a preciznost. Svoje schopnosti a odolnost nervů se na střední průmyslové škole v Hranicích rozhodlo ověřit 13 účastníků pilotní zkoušky programu obsluha CNC strojů. K vyhotovení výrobku je nutné prokázat celou řadu kompetencí. Přes technologický postup, řezné podmínky, nástroje, které je potřeba při obrábění volit, až vlastně k vytvoření toho vlastního programu, odladění, vymodelování součástí a v podstatě seřízení toho CNC stroje na najetí na nulových bodů. Vytvářet součástky na CNC strojích vyžaduje schopnost samostatného prostorového myšlení. Frekventanti tak museli zvládnout nejen zacházení s odbornými počítačovými programy, ale i ruční náčrty. A právě u těch začali tvořit zadaný úkol. Dostali 3D náčet, který převedou vlastně do technického výkresu, který zakoutují, mají zadání pro stanovení desností, tolerancí a všech těch technických záležitostí, které mají znát. Narýsovaný náčet poté převedli včetně zadaných kritérií do počítačového programu. Tak oni musí znát samozřejmě zásady koutování, to znamená délky, osy, jak by se to koutovalo ohledně výroby a podobně, až do té míry, aby ta skica byla plně určená. Díky moderním programům mohou pánové v další části vidět svoje vymodelované dílo ve 3D náhledu. Přesné kótování a dodržení detailního zadání je předpokladem k úspěchu. Avšak nejobtížnější fáze zkoušky účastníky teprve čekala. V té další části potom programu SolidCam vytvoří dráhy nástroje, postup technologických obrábění a součástku objeví, vytvoří ten CNC kód, který by se následně přenesl do stroje a součástka by se vyrobila. Ke kompletnímu složení zkoušky však ještě museli ukázat, že se umí o CNC stroj i provozně postarat, a sice jej správně promazat olejem. Přísný časový limit 8 hodin se účastníkům podařilo dodržet a vytvořit tak držák spojky motoru. Obsluha programu na obrábění nebyla jednoduchá, úspěchy ale jasně prokázaly, že lektoři odvedli dobrou práci. Přeji vám, ať těch poznatků, které jste získali, využijete v budoucí praxi, ať to k něčemu je a v podstatě, ať se vám v budoucím životě daří. Nejtěžší byl ten SolidCam, to znamená naprogramovat to obrábění na počítači. Kdykoliv jsem něco potřeboval, byl nějaký problém nebo něco, to okamžitě řešili, vysvětlili, jako s nima jsem spokojený. Firmy po nových, šikovných pracovnících z tohoto oboru doslova touží. Přejeme tedy klidné nervy a hodně štěstí.